je tak skvělý. Pěkně si to natáčíme. Hoši, tak prostě ho reportujte, každou furt reportujte, nic jiného. On dostane ban, ne, nedávejte si ho. Nedávej, dávejte mu reporty. Do té doby. Asi ne. Tak, dávej tomu prostě furt reporty, to no, ono to pak to. Čiže je to baví, vole, tady tohle, já to nechápu. Jako... Nalož to několikrát. Bra, Van dám. A co mu dáváte za report? Bot. Suspect of hacking. Všechno mu dáváme, protože to asi není normální. Hmm. Já to pošlu na komunitu. Dej to na YouTube, potom to pošli Majkomu přímo, na ticket. Skvělý, tady vidíte, že cheaterové jsou fakt všude. Ach, jo. Má to asi nějakých 2 minuty jenom, ani ne.